Chihuahua. Zdravíme všechny závisláky na internetovém připojení. Já jsem Skrepy. A já Rafi. A my jsme... Recho. A rozhodli jsme se natáčet videa. Zohem. Takže na našem kanálu můžete vidět videa gameplaye, let's playe. A to možná taky. Ale, aha, takže v dnešním dílu uvidíte asi 10 faktů o nás dvou. První fakt! Vůbec nejsme závislaci na počítačových hrách. Kde jste? Tome, pojď umí nárobí. Ještě chvilku, tati. Tome, tak sakru, pojď už umí to nárobí. Jo, už jdu, pojď jen na automat. Jaké to začátko toho bylo? Myslím, že E2, E12, jo. Tak. Tak ho ani nemůžu mít sám. Jen aby já tam toho není hodně. Je hrníček. Jo? Je hrníček. Se nemohu mít sám. Je hodně tady. Pane bože. To už mě nezal ten hodně. Je automat jiná hodně, no. O, tak. Druhý fakt, Duffy. Poslouchám, já ti Evu a Vaška. Nejlepší. Tady potichu, jo? Jdu poslouchat Evu a Vaška, jo? Kde jí mám? Ne. Taky ne, taky. A ty jo, no. Evu a Vaška. Já to ještě Vaška. To je Vašce. A jiné zvuky. Otevřít, taky chybí. Teď to mám, teď to mám, však spolu vždy. To je uklidňující. Čtvrtý fakt. Oba dva jsme z Opavy. Pátý fakt. Naše oblíbená jídla jsou halušky. Já jsem se snažím. Já mám rád spagety. Jsem to sám. Jde pak ty ptáčko, jdi z toho! Dafi, co to sakru děláš? Pojď sem! Pojď sem! Šestý fakt. Náš oblíbený kreslený pořad je... Spáčko! Osmý fakt. Nemám rád hady. To je zase devátý fakt. Oba dva nemáme rádi stávání do školy. No jo. Desátý fakt. Nemám peníze. Ale já jo. Ah. Hej, čot. A lidi mám. Takže to bylo 10 faktů o nás. Zdravíme všechny internetové závisláky. Lajkujte. A sdílejte. A komentujte. A zase někdy. Čau.